Vítejte, jsem Paul McCurio, sládek v domácnosti. Právě se nacházím v pivovaru Coopers v Leabrooku na jihu Austrálie, což je vůbec to nejsušší místo tohohle vyprahlého světadílu. Věděli jste to? Každopádně to ale znamená, že o tom, jak zahnat žízeň, by tady u Coopers mohli vyprávět. Ukážu vám jejich jedinečný způsob, jak si uvařit doma vlastní pivo, ale nejprve se tady pojďme porozhlédnout. Uvařte si domácí pivo Coopers. Coopers je dnes v Austrálii jediným rodinným pivovarem. Už v roce 1862 pověsil Thomas Cooper na hřebík ševcovské řemeslo a začal raději vařit pivo. To je více než 138 let pivovarnické tradice, navíc rodinné tradice. A to taky dělá ze soupravy Coopers tu nejlepší na světě. Zaručená kvalita, speciální přísady, dlouhá rodinná tradice a hlavně ta jednoduchost, s jakou se dá vyrobit stejně jako vypít. Coopers je největším dodavatelem pivního koncentrátu pro domácí vaření na světě. To už říká něco o jeho kvalitě, nemyslíte? Tak tohle je celá série. Tady máme 6 plechovek, které tvoří tradiční soupravu. Ty jsou určeny pro nepříliš zkušeného sládka začátečníka. Mám několik kamarádů a jeden z nich si vaří pivo z téhle soupravy už 15 let a prostě ho zbožňuje. Ještě si nikdy nestěžoval. No ale jakmile nazbíráte více zkušeností, můžete bez problému přejít na vyšší řadu. To je tahle, jmenuje se Brewmaster. Jak vidíte, jsou v ní 4 druhy piva. První je wet beer, pšeničné pivo, to už jsem vařil, je naprosto skvělé. Dále pilsner, to už jsem taky vařil a řeknu vám, že až tady s tímhle skončím, tak ho půjdu rovnou vyzkoušet. India Pale Ale, indický ležák, tak ten už jsem trochu ochutnával, no zbyly mi asi 3 flašky, aspoň doufám. A Nut Brown Ale, tmavé, ale tohle jsem ještě nevařil, to na mě teprve čeká. Tak u téhle série, protože jsou to fakt vybraná piva, musíte dávat větší pozor na kvašení a správnou teplotu, takže nejdřív nazbírejte nějaké ty zkušenosti a pak hurá do toho, i když mezi námi ostych stranou. Jednoduše vyzkoušejte úplně všechny. Díky Coopers je domácí vaření piva hračka. Jediné, co potřebujete, je tahle souprava. Pak stačí provést 4 jednoduché kroky a pak za 20 dní si můžete pochutnávat na vlastnoručně vyrobeném pivu. A abych vám dokázal, jak je to jednoduché, vezmu tuhle soupravu ke své kamarádce Lize a společně vám to předvedeme. Domácí vaření piva z Coopers, 4 jednoduché kroky. Zdravím vás, tohle je Líza. Ahoj. No a čirou náhodou Líza ještě nikdy v životě nevařila pivo, že je to tak? Nevařila. Ale dneska se to změní. Chceš mi prostě dokázat, jak je to lehké, že? Přesně tak. Postup je opravdu velmi jednoduchý. A co je v té krabici? Tak nejdřív ji otevřeme. V té krabici Coopers to fakt promysleli do detailů. Je tady 30 plastových láhví, abyste rovnou mohli začít s vařením. Ale když budete chtít, můžete použít i skleněné. A opravdu nenechali nic náhodě. Takže nádoba na kvašení. Nádoba na kvašení. Ano, ano, ta je velmi důležitá. A tady je víko. Lžíce na míchání. Přesně tak, na míchání. Pak tady máme kilo cukru, Aha. který nasypeme do nádoby na kvašení s vroucí vodou. No a samozřejmě ta nejdůležitější přísada. Pivo. Ano, pivo. Musím říct, že Coopers za nás udělali všechnu nejhorší práci. Tady je návod k přípravě. Ten budeme potřebovat. Možná ano, budu se na něj odvolávat. A tohle je video, které právě sledujete. Ale na tom my nejsme, protože my jdeme vařit až teď. Dali nám sem nějaké bonbony. A ty se budou hodit, kdybychom dostali hlad? No vlastně jsou to určitanové tablety. Do malé láhve přijde 1 a do velké 2. Pomáhají pivu pořádně nakvasit, ale k tomu se dostaneme později. A k tomuhle přístroji taky. To je hustoměr. Tak nevím proč, ale tomuhle se říká malý stáčeč. Ten ale vůbec není malý, že? Ne, to teda ne. A k čemu je tohle? No, to mi snad řekneš ty, ne? To je proti vzduchu. Patří to do poklopu na nádobu na kvašení. Je tam proto, aby se ti do piva nedostal kyslík. Když se ti do piva dostane kyslík, může se zkazit. A taky tam přijde teploměr. Ten ti ukazuje, při jaké teplotě pivo zrovna kvasí. No a konečně Pípa. Ano, ano, pípa. Zašroubuji tam a je to. Jak snadné.
Krok číslo 1, všechno smíchej. Takže uvařit výborné pivo z Coopers není vůbec žádný problém, ale záleží také na nás. První důležitá věc, čistota. Musíte vyčistit a sterilizovat všechno, co přijde do styku s vaším pivem. Řekl bych, že v tom tkví tajemství dobrého piva. Když se do něj něco dostane, nebude to ono. Aha, takže jenom převařenou vodu a tak... Ano, to je vůbec ten nejlepší způsob. A jestli budeš chtít, můžeš použít i dezinfekční prostředky, ale nezapomeň pak všechno propláchnout převařenou vodou. Takže pak stejně musíš všechno znovu opláchnout. No, v podstatě ano. Další fígl je v tom, že po opláchnutí musíš všechno vysušit. A radím ti, vysuš to pořádně. Ale nesmíš použít špinavou utěrku, chápeš? Jde nám tady o čistotu. Fajn, podej mi tu pípu. Pípu? Aha. Výborně, horkou vodu. A nezapomeň při umývání na tahle vlákna, tam se taky může lecos usadit. Zasuneme ji sem a pokročíme k dalšímu bodu. A co je další bod? Další bod je připravit slad. Zatímco čekáme, až nám všechno oschne, to je slad. Pozor, otvírej to opatrně. Tam na víčku máme pivní kvasinky, ty použijeme později. A kdybychom náhodou nemohli najít náš předchozí návod k použití... Ještě jeden návod. Ano, ještě jeden návod. A tady máme pivní koncentrát, to nám to zase Coopers usnadnili, co? V téhle soupravě je ležák, ale existuje dalších 9 druhů. Jak je libo? Dejme ho do horké vody, může být i vroucí. A proč to vlastně děláme? Pivní koncentrát je strašně tuhý. Když ho dáme do horké vody, tak rychle změkne a pak ho klidně můžeme nalít do nádoby na kvašení a tím ušetříme čas. Nech ho tam tak na 10 minut. A co myslíš, kolik toho piva z toho asi tak bude? 30 lahví, 30 velkých lahví piva, nebo 60 menších. V nádobě na kvašení toho bude 23 litrů. Tak a teď už můžeme tu konzervu vyndat. 10 minut je pryč. A zase jedno malé tajemství. Když ji otvíráš, otvírej ji ze spodu. Když se jí budeš snažit otevřít nahoře, nepůjde to. To je tak schválně. Cítíš to? Necítíš, pač je ještě zavřená plechovka. Ale teď cítíš to? Ano. Voní to jako pivo, že? Sundej to víčko a podívej se dovnitř. Ochutnej? Trošku jako sirup, ne? Jo, ale když ochutnej, je to kouzelné. Když zkoumáš, co to pivo dělá, je sladké, ale zároveň je tam hořkost. Nemyslíš? Je to jako silně koncentrované pivo. Tak, to je přesně ono. Dobře, odlož to, prosím tě, do dřezu. Výborně. Vidíš, jak lehce se teď nalévá? Přidej tam ten cukr, jestli chceš. Klidně, celý sáček? Úplně celý, přesně tak. A teď prosím nalij 2 litry vroucí vody do nádoby na kvašení. A nech si trochu z těch 2 litrů na vypláchnutí téhle konzervy, protože ani kapka nesmí přijít na zmar. Co zůstane v konzervě, to nám bude chybět v láhvi a ošidíme jenom sami sebe. Takže prosím tě, tu vroucí vodu. Jasně, tedy 1 litr. Sem s ním. A já se postarám o tohle, protože to hrozně pálí. Tohle jako první? Ano, já přinesu další vodu a ty zatím míchej. Skvělé. Teď vypláchnu konzervu. Pozor, prosím tě, až to budeš ty, Lízo, nebo vy dělat sami beze mě, určitě si na to vezměte nějakou utěrku, protože to strašně pálí. Takže vypláchneme konzervu a nesmíme zapomenout přidat zbytek těch 2 litrů vody. Tak. A teď bude Líza 3 minuty míchat, než se nám to všechno pěkně rozpustí. Potom dolijeme další vodu do konečných 23 litrů. Myslím, že bys mě mohlo vystřídat. Takže když přidáváte vodu, můžete použít vodu z kohoutku nebo převařenou vodu, a nebo tak jako my dnes tady. Pramenitou vodu. Ano, přesně tak, pramenitou vodu. Už se všechno rozpustilo? Tak výborně, opatrně. Krok číslo 2, vaření. Krok číslo 2, samotné vaření. Tady hraje nejdůležitější roli teplota.
Můžeš prosím tě připravit teploměr? Jistě. A proč je to tak důležité? To je kvůli těm pivním kvasinkám. Jejich úkolem je pohltit cukry, vytvořit oxid uhličitý a alkohol. Když je pivo příliš teplé, tak se jim nechce a umřou. Když je zase naopak moc studené, tak nefungují vůbec. Počítám, že zmrznou a srazí se. Takže pro nás je ideální teplota něco mezi 21 až 27 stupňů. Výborně. Máme 24 stupňů. 24? To zní naprosto skvěle. Super. Takže můžeš vypustit kvasinky. 21 až 27 stupňů Celsia to máme asi 70 až 80 stupňů Fahrenheita. A nejlepší je teplota mezi 21 až 25. Ano, hezky po celém povrchu, výborně. Použij lžíci. Všechny kvasinky hezky ven, úplně všechny, přesně tak. A teď pořádně promíchat. Tak. A jak jsem vám předtím mluvil o tom, že se dovnitř nesmí dostat žádný vzduch, tak v této fázi při míchání ho tam ještě trochu můžeme pustit. Ale hned v zápětí přívod utěsníme. Tak a je to. Takhle to bude stačit? Utěsní ho pořádně. Tak jasně. Musíš se ujistit, že poklop sedí naprosto těsně, aby se tam nedostal žádný vzduch. Přidrž ho na pár sekund, ano, výborně sedí. Tak a teď to ještě pojistíme tímhle vzduchovým špuntem. Tím to ucpeme úplně. Ale vidíš? Tady je v tom voda. A ta brání jakémukoliv vzduchu dostat se dovnitř. A taky hmyzu a různým nečistotám. Takže pivo může nerušeně kvasit. Je v naprostém bezpečí. To je jedinečné. Taky nehrozí žádná nákaza. To je celé. Teď musíme počkat 6 dní, než budeme moci stáčet. Dobře. Takže co třeba fotbalový zápas? No jasně, pojďme. Krok číslo 3. Stáčení. Zdravíme vás znovu o 6 dnů později. Pivo zatím zůstalo tady u Lízy. Co se s ním dělo? Mělo se dobře, trochu si pobublalo a teď už se uklidnilo. A dnes? Pobublávalo dnes? Ne. Výborně. To znamená jediné, že pivo přestalo kvasit, ale existuje způsob, jak to ověřit. Aha, to jsem teda zvědavá jak? Potřebujeme tento přístroj, hustoměr. Co teď uděláme? Odebereme trochu piva z nádoby a dáme sem. Naplň to až do půlky. Tady těsně pod pípou. Naplň to tím pivem a snaž se nerozlít. A když tady máš dost toho piva, zastrčíš tam hustoměr. Trochu s ním pootočíš, až se na něj přestanou lepit bubliny. A můžeš měřit, ukážu ti to. Prostě to změříš. A když naměříš pod 1006, tak to znamená, že kvašení už skončilo a můžeš stáčet. A tohle, pozor, to vypadá naprosto skvěle. Je dobré? Chutná skvěle. Pokaždé ochutnávej svoje pivo, to je jedinečná činnost. Myslím, že jsme připraveni na krok číslo 3. Dobře, pivo jsme zkontrolovali pomocí hustoměru. Víme, že už přestalo kvasit. Můžeme tedy stáčet. Tady jsem vypláchla láhve, ale tyhle soupravy Coopers jsou vlastně už vydesinfikované, že? To máš pravdu, díky, pane Cooper. Teď přidáme uhličitanové tablety. 2 do 3/4 litrových lahví a když použijeme ty menší... Tak jenom jedno. Chytrá holka. Teď přijde na řadu malý stáčeč. Přiložíme k pípě, sedí, drží celkem pevně. A můžeme stáčet. Někdy, když stáčíte, tak pivo trochu pění, což je naprosto v pořádku. Je to dobré znamení. Když stáčíte, snažte se láhev naplnit až po okraj. Když je pak naplníte, tak uvidíte, že pivo trochu klesne, protože jste vytáhli stáčeč. Všechno to do sebe hezky zapadá, že? Tak. Pojďme na to, super. Vidíte to? Teď potřebujeme víčko. Stačí ho jenom našroubovat. To je prostě úžasné. Já už si sám vařím pivo 10 let a vždycky jsem se hrozně trápil z vršky. Zabralo mi to spoustu času a tohle je tak jednoduché, naprosto jedinečné. Zkus si taky jeden. Dobře.
Dovol, abych ti pogratuloval. Právě jsi vyrobila svoje první pivo. Už se na ně těším. Proč s ním třepeš? Ať se tam ta uhličitá nová tableta rychle vstřebá. Aha. Je to tak správně? No ne, je to absolutně správně. Takže vypít ho můžeš za 2 týdny. Ovšem, jestli chceš, můžeš ho schovat až na 3 měsíce. Upřímně řečeno, čím starší, tím lepší. Jestli to teda vydržíš, tak si ho odlož. Další důležitá věc. Pivo bys měla skladovat při teplotě kolem 21 až 24 stupňů, to je nejideálnější. Ale pokud to nepůjde, tak alespoň na místě se stálou teplotou. A hlavně nesmí zůstat nikdy na slunci. Slunce to je pro pivo smrt. Krok číslo 4, dobrou chuť. Na zdraví. Na zdraví. Výtečné. Přeju vám hodně štěstí s dalším vařením piva a myslete na to, že vařit si doma pivo je především velká zábava a to si pište, že si užijete. A taky nezapomeňte, že všichni mistři začínali jednou jako začátečníci. Vzpomeňte si na 4 snadné kroky k úspěchu. Všechno smíchej, vaření, stáčení, dobrou chuť. Všechny tyto kroky také najdete podrobně popsány v příručce, která je součástí vaší soupravy. A samozřejmě je tady webová stránka coopers.cz. Na zdraví! In your kit.